krásný dobrý večer, milé kolegyně a milí kolegové. Je mi velkou ctí, že vás mohu takto v pátek podvečer přivítat na dnešním webináři, který se bude věnovat tématu komunikačního přístupu k výuce mluvnice, a tento komunikační přístup se vám pokusím ukázat na příkladech dobré praxe. Já si tady jen v počátku ještě zapnu tu prezentaci, doufám, že to bude všechno takto v pořádku. A dovolte mi úvodem, abych se vám představil. Mé jméno je Petr Pokorný a jsem 7. rokem vyučujícím základní školy Bedřicha Hrozného v Lysé nad Labem. A zároveň jsem také nedávno dokončil svá studie na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. To, co se vám dnes budu snažit sdělit, je výsledkem mého studia na Pedagogické fakultě, kde jsem se v hodinách didaktiky českého jazyka seznámil právě s komunikačním přístupem k výuce mluvnice, který se mi zalíbil a pokusil jsem se ho tudíž aplikovat i ve své vlastní praxi v hodinách českého jazyka na prvním či na druhém stupni. Budu se snažit vycházet co nejvíce z vlastních zkušeností, jakýmsi takovým teoretickým základem směrem k podkladům teoretickým, ale i praktickým pro tuto prezentaci a pro celý tento webinář. Jsou však dvě publikace, které vychází z týmu pana docenta Stanislava Štěpáníka. Já budu k těm publikacím průběžně odkazovat. Jsou to dvě knihy. První ta kniha se jmenuje Průvodce začínajícího češtináře a druhou knihou je téměř nová, loni vydaná Didaktika českého jazyka pro základní školy, která nese titul Školní výpravy do krajiny češtiny. Já vzhledem k tomu, že mě pan docent ještě Štěpáník vyučoval, tak většinu těch jeho nápadů jsem přijal, vyzkoušel v praxi a o tom se dnes budu snažit referovat. Podívejme se nejprve na to, co nás v rámci toho našeho dnešního webináře bude čekat. Na úvod si položíme poměrně důležitou otázku, a to je, co je nebo co by mělo být cílem vyučování českého jazyka. Poté si představíme teoretickým způsobem to, co to vůbec znamená, když se řekne vyučovat český jazyk komunikačním způsobem. Poté se trošičku zastavím u toho, jakým způsobem vypadá současný stav a jakými prostředky bychom ho mohli změnit a posunout výuku českého jazyka na jiný level a na vyšší level. Dále vám na praktických ukázkách se budu snažit ukázat to, jak bychom měli přemýšlet o učivu, které předáváme našim žákům. Bude to učivo, které bude částečně z prvního stupně, částečně z druhého stupně, a v závěru celé té naší 3/4 hodinky až hodinky se podíváme na příklady nějakých konkrétních hodin českého jazyka, které právě naleznete v této nové didaktice, které já sám nebo někdo z mých kolegů, od kterých jsem čerpal právě zkušenosti, odučil takovou hodinu podle těchto příkladů a má tedy možnost to nějakým způsobem okomentovat. Dovolte mi na úvod, abych s vámi sdílel pár výroků, se kterými se setkáváme, a já jakožto čerstvý absolvent Vysoké školy Pedagogické fakulty jsem se s těmito výroky setkal nespočetněkrát. Tohle se vždy učilo, vždyť to potřebují k přijímačkám, není na to čas, nestíhám pak všechno probrat, vždyť je to v EŠVP, tak to musím učit. Toto je zarytá představa mnohých češtinářů. Já věřím, že vás ne úplně, protože jste právě součástí tohoto dnešního webináře. Je nutno si přiznat, že tradice výuky českého jazyka v naší České republice je stará více jak 200 let a to vyučování češtiny v dnešní době nepřináší dobré výsledky, komunikační dovednosti jednotlivých žáků a absolventů se zhoršují, mnoho maturantů má problém vytvořit komunikačně souvislou výpověď a nedokáže volit vhodné jazykové prostředky k tomu, aby tuto výpověď vytvořilo. Proto je potřeba změna a tyto výroky odkazují k tomu, k čemu bychom se neměli hlásit. Celý ten můj webinář je koncipovaný jako návod na to, kterak o výuce češtiny přemýšlet. Je to velmi těžký proces, který souvisí s tím, že člověk se nesmí bát a musí být odhodlaný nastudovat si něco nového, věnovat čas přípravě něčeho nového a nebát se postavit se kolegům, kteří se drží toho tradičního pojetí, a ukázat jim, že to lze dělat i jinak.
a to právě komunikačním přístupem k výuce českého jazyka. Co to vlastně znamená, když se řekne komunikační pojetí předmětu? Všichni z nás známe z rámcových vzdělávacích programů komunikační kompetence, která možná pro mnohé z nás byla strašákem při zkouškách z didaktiky češtiny. Znamená to zdůraznění komunikačního cíle. To znamená, my bychom měli počítat s tím, že každý z nás, každý jedinec, ať jsme to my dospělí, ať jsou to děti, má nějakou přirozenou potřebu vytvářet vlastní komunikáty. Má potřebu vyměňovat si informace a sdílet je se svým okolím a k tomu potřebuje komunikaci. My bychom se měli snažit o to, abychom rozvíjeli komunikační dovednosti, což jsou čtení, naslouchání, psaní a mluvení. Současná výuka a jejím největším problémem je to, že v žácích mnohdy vytváří dvojí pojetí téhož. My málo kdy počítáme ve výuce českého jazyka jako mateřského jazyka Čechů s tím, že žáci přichází do školy s nějakou znalostí, s nějakými prekoncepty. Toto slovo já budu dnes používat poměrně často a proto výuka českého jazyka mnohdy připomíná výuku cizích jazyků. My bychom se měli naučit s těmito prekoncepty počítat, mít na paměti, že Češi jako občané České republiky jsou v kontaktu s českým jazykem každý den a měli bychom se naučit tyto prekoncepty vnímat a navazovat na ně a využívat je ve výuce. Dalším poměrně důležitým bodem směrem k tomu komunikačnímu pojetí je to, nechme to ty žáky, ať se na to přijdou. Dejme jim ten prostor k tomu, ať objeví zákonitosti nějakých jevů v češtině sami. Tím souvisí i to, že bychom se měli zaměřit právě na induktivní přístup k výuce, ne deduktivní. Induktivní přístup k výuce znamená, že my žáky položíme do středu našeho uvažování, připravíme nějakou situaci, kterou nějakým způsobem vystavíme, ukážu vám tu později i na těch praktických příkladech a necháme žáky, aby vyvozovali různá pravidla sami, aby je formulovali, aby si přicházeli na to, jak to v tom jazyce vlastně funguje. Neděláme to tím způsobem, že řekneme vedlejší věty, podnětná, předmětná, přívlastková, neděláme to tím deduktivním, ale tím induktivním přístupem. Veškeré učivo, které v českém jazyce prezentujeme, by mělo mít komunikačně tématický rozměr. To znamená, pojďme ukázat žákům to, že to, co je učíme, budou ve své reálné praxi potřebovat. To opravdu přináší velký úspěch, protože jakmile se žáci ve škole učí, což se učí mnohdy opravdu denně, něco, o čem vlastně nejsou úplně přesvědčení, že to ve své komunikační praxi užijou, využijí, tak se jim to učí samozřejmě hůře. No, ten problém je v tom, že komunikačně pragmatický obrat ve vývoji didaktiky nebo k přístupu k vyučování českého jazyka zde nastal již na počátku 80. let. To, že všechny tyto zásady jsou zde protežovány právě již od počátku 80. let, důležitou otázkou je však to, jestli se změnila praxe. Základní naší otázkou a základní naším pilířem při přípravě veškerých hodin by proto měla být otázka, jak přispívá toto učivo a toto jeho didaktické zpracování, tedy to, jakým způsobem my to těm žákům v hodině prezentujeme k rozvoji jejich komunikačních dovedností. Ano, opět poukazuji na ty předchozí výroky. Je těžké se to nějakým způsobem zvědomit a účelně s tím pracovat při přípravě naší výuky, ale je to opravdu velmi důležité. To, že protežujeme nebo upřednostňujeme komunikační cíl ve výuce českého jazyka, však neznamená, že opomeneme ty následující další dva cíle. Tím prvním cílem je kognitivní cíl, který se v jehož rámci má uživatel jazyka poznat stavbu a základní pravidla jazyka. To, jak ten jazyk funguje, a uvědomit se zákonitosti toho jazyka. Nám však jde o to, když upřednostníme ten komunikační cíl, tak nám jde o to, aby žáci užívali ty jazykové prostředky uvědoměle. My musíme žáky naučit, aby využívali to, co umí, vědomě k tomu, co chtějí říci. Tady narážím na to, že mnohdy já sám, když jsem byl žákem základní či střední škole, tak jsem se v hodinách setkal, nemluvte spisovně, to se nesmí. Proč by se to nesmělo? Vždyť přece žádná čeština není špatná. A naším cílem by mělo být naučit žáky, takzvaně přepínat kol, naučit žáky, že existují různé situace, různé komunikační situace, různé komunikační záměry a v rámci toho my bychom měli být schopni žákům přiblížit, kdy je vhodné použít který prostředek k tomu, abychom toho našeho komunikačního cíle dosáhli.
Tím posledním cílem, který bychom měli akcentovat ve výuce českého jazyka, je takzvaný formativní neboli výchovní cíl, který vyzdvihuje to, že by si žáci měli vytvářet pozitivní vztah k jazyku, vnímat jazyk jako součást naší historie, kultury, naší národní identity a aby byli schopni se úspěšně vyjadřovat, že jazyk je základem jakési sebeprezentace. To však nepopírá to, že když mluvím nespisovně, tak to není vhodné. V některých situacích můžeme úplně běžně použít obecnou češtinu či hovorovou češtinu, aniž bychom tím porušili jakákoliv pravidla. Jistě, když mluvíme v situacích, které vyžadují spisovnou češtinu, měli bychom být přesvědčení o tom a měli bychom být nastavení na to, že použijeme právě spisovnou češtinu. V souvislosti s tímto cílem je velmi smutné, když žáci základní školy či žáci střední školy říkají, že čeština patří mezi nejméně oblíbené předměty ve škole. Je velmi smutné tohle slyšet, protože čeština by je neměla vést k tomu, aby na ní opovrhovali a aby ji neměli rádi. Naopak, měli bychom vytvářet právě ten pozitivní vztah k jazyku a k tomu, že ho každý den potřebují. Stačí jim ukázat e-mail plný hrůbek a hned jsou vědomí to, hned mají v tom vědomí to vědomí nastavené trošičku jinak a vnímání toho jazyka. Jak už jsem říkal, tady je takové shrnutí, nám jde o nějaký rozvoj jazykového vědomí. Jak jsem říkal, žáci přichází s určitými prekoncepty, mají něco, co umí, aniž si to uvědomují a z toho mohou plynout určité nedostatky, neadekvátnost či nevhodnost v nějakých situacích a tím pádem my se pak na ty jednotlivé mluvčí můžeme dívat jako, tak to asi není úplně to vhodné. A škola by právě měla naučit děti to, aby ten svůj projev posuzovali a vhodně vybírali prostředky právě v závislosti na té své komunikační situaci a na tom, co chtějí říct. Nemluvme prosím, to je taky jedna z takových věcí poměrně důležitých, že používáme kategorie správnost a nesprávnost. Já bych se spíše přiklánil ke kategoriím adekvátní a neadekvátní. Protože i když použijeme něco neadekvátního, tak to neznamená, že nám nikdo nerozumí. Jenom se to nehodí ne úplně do té situace. Škola by měla žáky vést ke rozvoji komunikační kompetence. To je právě to, co jsem se zde doteď snažil shrnout. Jak to dosud vypadá v českých školách? Jakým způsobem probíhá výuka češtiny v tomto současném stavu? Na prvním stupni probíhá výuka tak, že jsou zde právě ty komunikačně pojaté prvky výuky češtiny bez nějakého většího systému izolovaně využívány. Paní učitelky používají nebo snaží se některé tyto prvky do výuky zapojovat, stále zde ale mnohdy převládá ten formálně poznávací systém toho, naučíme se vyjmenovaná slova, naučíme se slovní druhy a jedeme 1, 2, 1, 4, 1, 7 a tak dále. To se poté překlápí i na ten druhý stupeň, kde právě dominuje ten formálně poznávací systém, kdy škola, dá se říct, a já s tím, nebo tvrdí to odborná literatura, tvrdí to od nejnovější výzkumy, je to obsaženo i v těch publikacích, které jsem zmiňoval na počátku, škola a výuka češtiny dělá z Čechů malé lingvisty. A otázkou je, jestli my potřebujeme malé lingvisty k tomu, aby se z nich staly komunikačně úspěšní jedinci. Co se poté stane hříšného na střední škole je to, že jazyk a komunikace nebo celkově ta komunikační a jazyková výchova stojí na okraji zájmu. Většinou to probíhá formou jakéhosi opakování, ale vzhledem k tomu, že tam dominuje literatura a není na to příliš mnoho času, tak jazyk a mluvnice stojí v pozadí, což je velká škoda. Nastává otázka a taková otázka vystávala v hlavě i mě, když jsem byl studentem pedagogické fakulty, kde je vlastně ten problém. My tady máme nějakou teorii, která nám zní sympaticky, líbí se nám, chtěli bychom ji aplikovat, ale nemáme pro ní dostatek opory. Nemáme dobré učebnice a nemáme dostatek materiálu k tomu, abychom dokázali ty zásady, které jsem zde před chvíli jmenoval, aplikovat do té přímé výuky. S čím jsem se já osobně setkal a s čím je velmi těžké bojovat, je jakýsi kolovrátek praxe. Nevím, jestli jsem to vystihnul úplně dobře tím pojmenováním kolovrátek praxe a jeho působení na absolventy učitelství. Jistě, ne všichni absolventi učitelství jsou geniální, nikdo z nás není geniální. Nicméně
Já minimálně vnímám, že na pedagogických fakultách se teď ta didaktika velmi zlepšuje a že se snaží připravovat budoucí učitele opravdu na to, aby ta praxe fungovala. Minimálně já s tím mám takovou zkušenost z pedagogické fakulty UK v Praze a s katedrou českého jazyka a české literatury. Ten kolovrátek praxe spočívá v tom, že člověk přijde s tím vybavením teoretických východisek, tedy o komunikačním přístupu k výuce, ale přijde do praxe a tam se vracíme k těm úvodním citátům. Vždyť je to v EŠVP, musíš to učit, potřebují to na přijímačky, tohle je musíš naučit, co když to bude v testech a tak dále a tak dále. Velmi velká otázka, velmi těžké je se přesto přenést a velmi těžké je si udržet nějakou svou linii a uvědomit si, že ty EŠVPčka si děláme my ve školách. Když se podíváme do rámcových vzdělávacích programů jako základních kurikulárních dokumentů a české vzdělávací politiky, tak ty očekávané výstupy a ty požadované kompetence zdaleka nejsou tak konkretizované, jako jsou naše konkretizované školní vzdělávací programy. Ono je jednoduché skopírovat obsah učebnic do EŠVPček, ale učebnice nám nepřipravují, neprezentují, málo kdy prezentují právě to komunikační pojetí výuky českého jazyka. Pak je tady právě ten poslední bod, a to je nepochopení cíle vyučování českého jazyka v současné době, v současné společnosti, nesprávný směr didaktického uvažování a přemýšlení. Vážně někoho z nás bude tížit, že žáci neumí napsat správné číslo nad slovo, neumí určit správný slovní druh, nebo nás víc bude tížit to, že nedokážou napsat e-mail, nedokážou vystavit funkční komunikační projev k tomu, aby dosáhli svého komunikačního cíle. Tady je otázka k uvažování a to uvažování je dlouhé, jsme na nějakém počátku cesty, ale zkoušet to určitě je velmi přínosné. Zde jsem si dovolil využít jeden citát a to konkrétně z té knihy pana docenta Štěpáníka Kolektivu z cenové didaktiky. Aby se jak stal kompetentním uživatelem jazyka, což by měl být hlavním cílem výuky mateřštiny, nepotřebuje se stát lingvistou. Přesně tak to je. My potřebujeme kompetentní uživatele jazyka, nepotřebujeme malé lingvisty. My potřebujeme vystavět tu výuku tak, abychom využili to, co ti žáci umí a podporovali v nich to, aby se to pěstovalo dál, aby se zlepšovaly jejich vyjadřovací schopnosti, aby se uvědomovali, k čemu ty jednotlivé jevy ve výuce jsou zařazovány a aby je dokázali aplikovat do svých vlastních komunikátu, aby byli schopni vytvářet tu komunikaci funkčně a efektivně. Jak by taková výuka měla vypadat? Měla by být rozhodně rozdělená na etapy, tedy na prvním stupni bychom se měli zaměřit na právě tvorbu komunikátu. Takové to, jak jsem zmiňoval předtím, že žáci přichází s něčím, co umí, ale neumí to pojmenovat, neumí to charakterizovat, ale umí to, a to je nejdůležitější. Z těchto komunikátů potom můžeme vyvozovat určitá jazyková pravidla, ilustrovat je pomocí známých příkladů a učit žáky obecně používat jazyk, mluvit, komunikovat a ukazovat jim různé komunikační situace, že někde se mluví tak a někde se mluví tak a ty jevy do toho zařadit. Poté to se promění právě na tom druhém stupni a na střední škole, by měl být důraz kladen na hodnocení toho jazykového chování a na kvalitu těch jednotlivých prostředků vzhledem k těm komunikačním potřebám. Tady znovu napojuji na to, co už jsem říkal, a to je to přepínání kódu, že volím jazykové prostředky, jazykovou formu vzhledem ke svému nějakému komunikačnímu cíli. Když chci něčeho dosáhnout, tak to můžu říct v jisté situaci tak, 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 v jiné situaci to musím říct jinak. Základem naší výuky nebo základem té komunikačně pojaté výuky by měl být komunikát, určité komunikační situace, témata, která jsou dětem blízká z každodenního života, což ne vždycky učebnice právě nabízejí a to je jeden z největších problémů, že připravit takto pojatou výuku je velmi časově náročné. A jsme opravdu na počátku cesty. Potřebujeme víc materiálu, potřebujeme větší metodickou podporu, potřebujeme více podobných setkání s lidmi, kteří nám řeknou, ano, tak to je, je to funkční, přináší to výsledky a potřebujeme to aplikovat. Potřebujeme žáky dovést k tomu, že mají prakticky uplatňovat ty znalosti. Ne pouze nálepkovat
dělat, štítkovat, nesmí převládat ten formálně poznávací princip, který ve výuce češtiny momentálně minimálně na druhém stupni absolutně dominují ti malí lingvisté. A my se rozčilujeme, že to neví, že stále nejde podnět, stále nejde přísudek, stále neumí určit tuto vedlejší větu. A musíte se naučit ty spojky. Tam je otázka, jestli toto je správně, jestli toto, jestli tato výuka je správně. Není. Jak by ta výuka měla vypadat? Jak už jsem zmiňoval, musíme navazovat na prekoncepty. Vždycky bychom měli uvažovat binárním způsobem. Měli bychom mít v hlavě problém, když si vezmeme nějaké učivo nebo nějaký problém, tak bychom měli se na ten problém podívat komunikačně, tedy jak ho používáme v situaci, v komunikaci a jak ho používáme v jazyce. Měl by tam být ten komunikační přesah. Měli bychom respektovat jazykovou variabilitu. Jazyk je velice široký systém, velice bohatý systém, který nám poskytuje mnoho možností k tomu vyjádřit různé věci různými způsoby. Právě proto jsem se už zmiňoval, že bychom neměli používat tu kategorii správně a špatně, ale spíše přiměřeně, vhodně, adekvátně, neadekvátně. Měli bychom zbavit výuku zaměření na chybu a nesprávnost. Spíše bychom měli žákům ukazovat, no to není úplně vhodné. Zkus to říct nějakým jiným způsobem. Neměli bychom se zaměřovat, měli bychom se zaměřovat na právě komunikační potřeby žáka a na to, co žáci v dnešní době potřebují. Je těžké to přijmout a je těžké se k tomu přizpůsobit, protože naši žáci jsou úplně jinou generací, kterou obklopuje úplně jiné prostředí, mají úplně jiné potřeby, mají úplně jiná témata, které mnohdy nás vůbec nezajímají. Pokud ale přizpůsobíme tu výuku těmto okolnostem, které obklopují a zasahují život našich žáků, věřme, že naše výuka může být úspěšná. Nyní už se dostaneme do té praktičtější části, abyste si neřekli, že tady na vás chrlím jeden teoretický poznatek za druhým. Já jsem vybral některé oblasti z výuky druhého stupně, prvního stupně, teď zejména teď začnu druhým stupněm, pak se ale vrátím i k prvnímu stupni. Jak konkrétně bychom měli aplikovat a přemýšlet o tom učivu? Jak bychom měli přemýšlet o učivu, které prezentujeme našim žákům. Jsem si jako první vybral příklad právě z této publikace, a to je slovesní rod, kdy tady máme příklady. Pojďme žákům předložit tyto příklady. Ondřej rozbil okno se rozbilo. Jan Velebný v pátek přepadl a s domadou ženou. Mladá žena byla v pátek přepadena od byta. Moje přítelkyně mě pozvala na grilování, ale proti tomu byl jsem pozván na grilování. Předložme žákům tyto příklady a diskutujme s nimi o tom, co se tady děje. Jaké způsoby vyjádření jsme zde zvolili, jakým způsobem jsou ty věty napsané, koho akcentujeme, koho neakcentujeme. Pojďme položit otázku takovou, jaký je rozdíl mezi těmi jednotlivými vyjádřeními. Pojďme s nimi diskutovat, v jakých situacích nechceme zdůrazňovat konatele, v jakých situacích ho nemůžeme zdůraznit, o co mají při výuce toho slovesného rodu. My si musíme uvědomit, že když učíme žáky slovesný rod, tak tam rozlišujeme rod činný a rod trpný, kde v rodě činném je ten konatel děje důležitý a v rodě trpném není podstatný. Není podstatný, nechceme ho jmenovat nebo ho neznáme. A to nám ty děti řeknou. Z vlastní praxe vím, že jakmile žákům uložíme tyto ukázky, tak se ve třídě rozjede debata. Žáci jsou velmi schopni říct, okno se rozbilo. No a v jaké situaci to použiješ? No dobře, tak jako minule Jakub přišel do třídy a taky řekl, ten koš se rozbil. A neřekl, Jakub rozbil, nebo já jsem rozbil koš, nejmenoval toho konatele děje. Žáci to velmi jasně pojmenují a velmi jasně jsou schopni vyjádřit to, o čem v této problematice jde. Že jde o rozdíl, že konatel je důležitý v rodě činném a konatel není podstatný v rodě trpném. To jim samozřejmě řekneme my, co je rozčinný a co je roztrpný. Nicméně. Ten princip toho, o co má jít v tomto učivu, ti žáci jsou schopni formulovat sami. Jak jsme postupovali? Nejdříve jsme ukázali konkrétní příklady věd. Neudělali jsme to tím deduktivním způsobem, že bychom žákům řekli, jakým způsobem že rozlišujeme nějaké dvě kategorie, ročinný a rozcetný, v té jde o to. My jsme ukázali konkrétní příklady věta, nechali jsme je analyzovat, nechali jsme je diskutovat nad těmi větami, buď v rámci skupiny nebo v rámci celé třídy. Diskutovali jsme s nimi, poté jsme formulovali pravidlo. Zavedli jsme terminologii
A teprve poté jsme schopni říci, ano, žáci přišli na ta pravidla sami. A je to velmi, velmi vhodný prostředek k tomu, že když žáci necháme takto uvažovat, tak oni na ty samotné jevy, na ta samotná pravidla opravdu přijdou. To je první z ukázek. Druhou z ukázek jsou vedlejší věty. Kde jsem si vybral problematiku vedlejších vět. Vedlejší věty jsou učeny formálním způsobem, mělo by však jít o to, abychom si všímali významu vztahu a syntaktických hledisek mezi těmi jednotlivými větami, mělo by jít o jistou variantnost syntaktických konstrukcí a pochopení vztahu mezi větným členem a vedlejší větou. Pojďme žákům předložit tyto věty, pojďme s nimi uvažovat nad tím, jakým způsobem jsou schopni, jestli jsou schopni transformovat ty větné členy na větu. I za hezkého počasí jsme zůstali doma, pozvonění šli na chodbu, pojďme žáky přivést k tomu, zkuste z toho udělat větu, zkuste z toho větného členu udělat větu. Zase, je to věc, na kterou ti žáci přijdou. A důležitá věc v tom, když učíme vedlejší věty, je, že žák správně určí čárku. O to by nám mělo jít. A to nám tady půjde, to ti žáci sami nějakým způsobem budou schopní nám vysvětlit. Pojďme s nimi porovnávat jméno a právě to větné vyjádření. Předložme jim text a nechme je upravovat, nechme je vyjadřovat. Teď se omlouvám. My když necháme ten text žáky přetvářet, tak s nimi poté můžeme diskutovat nad právě problematikou toho jméného a větného vyjádření, kdy můžeme navázat tím, že v některých situacích či v některých slohových útvarech, v nich je daná forma přirozenější a proč. Že například v popisu, či v životopise, či ve zprávě, či obecně dá se říct v prostě sdělovacím stylu a v administrativním stylu, v odborném stylu, je vhodnější to jméno vyjadřování, naproti tomu například ve vypravování, či v dopise se spíše hodí to větné vyjadřování, které je méně odborné, méně formální, uvolněnější, výraznější, více dějové, dynamické, zatímco to jméno vyjádření je úspornější, sevřenější a pasuje nám tedy lépe do toho prostě sdělovacího, administrativního či odborného stylu. Pojďme to propojit takto. Pojďme žáky nechat vytvářet komunikaci a diskutovat nad tím. Dalším problémem jsou druhy přídavných jmen. To je věc, kterou jsem aplikoval já sám ve své výuce, když jsme v páté třídě vyučovali druhy přídavných jmen. Když jsem žákům, což rovnou předkládám, že nevycházím z textu, vycházím z izolovaných případů, což není úplně ideální, ale já jsem to ušil té své skupině na míru. Položil jsem jim na koberec kartičky se slovy, kde měly různá přídavná jména. Ještě předtím předcházela aktivita taková, že když chceme popsat nějakou osobu, tak jakým způsobem ji můžeme popsat. Tady jsme jasně došli k tomu, že můžeme popsat to, jak ta postava vypadá, k čemu potřebujeme popsat na jména, jaké má vlasy, jak se chová, k tomu zase potřebujeme nějaké vlastnosti a tak dále a tak dále. A poté jsem chtěl, aby žáci si vybrali dvě kartičky z těchto předložených slov a určili, o jaký slovní druh se jedná. Oni celku rychle v páté třídě poznali, že se jedná o přídavná jména. Já jsem je nejprve nechtěl vést k tomu, abychom hned směřovali k tomu učivu druhu přídavných jmen, tak jsem je vyzval, aby si vybrali pět těch přídavných jmen a napsali k ním antonyma. To fungovalo poměrně velmi dobře. Poté si měli vybrat pět jiných přídavných jmen a měli napsat vhodná podstatná jména. S tím, že tam hned přišla otázka, se kterými by mohla ta přídavná jména fungovat ve dvojici. S tím, že zde hned přišlo, a můžu změnit tvar, můžu napsat, když tady vrátím, můžu napsat bohatá, nebo musím napsat bohatý. Ti žáci nad tím uvažovali už tímto směrem, já s tím říkal, samozřejmě můžete změnit tvar. A pak jsme diskutovali nad tím, kdy, v jakých situacích tady byli nuceni měnit tvar, v případě, že chtěli spojit vhodné přídavné jméno s nějakým vhodným podstatným jménem. Poté jsem jim řekl, ať si vyberou tři zase jiná přídavná jména, čímž pracujeme zároveň se slovní zásobou a s tím, že ti žáci přijdou do kontaktu a jsou schopni nebo jsou nuceni přemýšlet nějakým způsobem o větším množství informací. Tři jiná přídavná jména, k tomu měli napsat tři různá podstatná jména různých zdrojů. To znamená, měli
napsat bohatý muž, úzká ulice, špinavé štěně například. Pak si měli k tomu špinavé napsat právě špinavý kabát, špinavá bunda, špinavé štěně. Takže tímto způsobem jsme s ním pracovali a oni opravdu zjistili, že přídavná jména se mění s rodem těch podstatných jmen, že ty koncovky se nám nějakým způsobem mění. To byly ti žáci v té páté třídě schopní nějakým způsobem vystihnout. A to i ti slabší. Ti slabší, přestože na to někdy potřebovali nápovědu, ti žáci pracovali ve skupinkách, ve dvojicích, ve trojicích, tak pokud se nechytali, tak já jsem je obcházel, říkal jsem jim, tak to bychom to, takhle to zkus tady dát nějaké podstatné jméno, s čím to můžeš spojit, že když si dáme tady, já nevím, chytrý, tak kdo je chytrý a tak dále. A žáci na to opravdu přišli, že přídavná jména se mění s rodem podstatných jmen. Já jsem jim pak dal za úkol, aby ověřili, jestli to platí pro všechna ta přídavná jména, která tam máme. V celku blesku rychle přišlo zjištění, že zde máme dvě přídavná jména, pro která to neplatí. Cizí a inteligentní. Tím pádem jsme přišli na to, že tato dvě přídavná jména nemění koncovky. No a tím pádem už jsme poté mohli vymýšlet další přídavná jména, která ty koncovky v závislosti na podstatném jménu nemění. Žáci přišli na psí, kočičí, letní, jarní, zimní, podzimní a tak dále a tak dále. Poté a tím pádem jsme měli okamžitě rozeznali právě tvrdá a měkká přídavná jména. S tím, že samozřejmě jsme zavedli terminologii, abychom věděli vzory, pověděli jsme si ty vzory. Poté jsme zavedli ještě to, že jsem chodil po třídě a říkal jsem Lenčin, Penál, Štěpánova, Taška, Markův, Batoh. A oni říkali, no to říkáte, čí to jako je. Říkám, no a když to říkám, čí to jako je, tak co to je, taky za slovní druh. Také jsme přišli na to, že to jsou přídavná jména, řekli jsme si, že to jsou přivlastňovací jména, protože když někoho něco je, tak mu to jako přivlastňujeme. Zavedli jsme třetí kategorii, shrnuli jsme tu problematiku, uvedli jsme druhy vzory a bylo postaráno. Toto byla výuka založená na induktivním způsobu, na induktivní prezentaci nějakého učiva. Ačkoliv přiznávám a přiznal jsem to už na počátku, že to je nedokonalé v rámci toho, že bychom měli vycházet z textu, ale i tak to můžeme ušít té skupině na míru, můžeme to aplikovat a pokud si nejsme jistí, že žáci budou schopni vyvodit to přímo z textu, připravme jim takovéhle příklady a nechme ty jednotlivé jevy odhalit samotné. Další z problémů, které jsem zde zařadil, jsou významové poměry mezi souřadně spojenými větami. V tomto učivu se velmi často setkáváme s tím formálně poznávacím systémem nebo s tím formálně poznávacím pojetím a to tím, že my řekneme žákům, že se musí naučit ty spojky. To znamená, nálepkujeme poměry jeden za druhým bez zkoumání jakéhokoliv významu těch věd a řešíme to. Tahle spojka, ano, to je poměr ten, to je poměr ten. Důležité ale v tomto učivu mělo být to, aby byli žáci schopni volby sematické a stylisticky správné spojky, poznávání nových spojovacích výrazů. K tomu nám může posloužit například toto cvičení, kde vlastně žákům předložíme určité věty a diskutujeme, jaký je mezi těmito větami rozdíl. To znamená, bavíme se o tom, co mají ty věty přinést, co je cílem těch vět, jaké sdělení je cílem těch vět. To znamená, nechám vás si to přečíst. A znovu, v té aktivní diskuzi, která z téhleté problematiky nějakým způsobem vzejde, je to, že ti žáci jako jsou velmi schopní vyjádřit to, jaký je mezi těmi větami rozdíl. Pojmenují nám to, dokáží vyjádřit, že ta věta vyjadřuje přesně to, co vyjadřuje. Jsou schopní to okomentovat. Jde nám o to, aby byli schopní to lingvisticky nálepkovat nějakým poměrem, nebo o to, aby dokázali pochopit význam toho sdělení a aby si byli vědomí toho, kdy napíší interpunkci. Tímto způsobem můžeme například rozšiřovat repertoár spojovacích výrazů, ukazovat žákům dvojité spojovací výrazy, ani, jednak a tak dále, které žáci neúplně velmi dobře ovládají. Ukážeme jim spojku neboť a tak dále, nebo například avšak nebo však, které prostě nepoužíváme málo kdy, protože používáme ale. Ukažme těm žákům, jakým způsobem to funguje v praxi. Další z konkrétních příkladů jsou předpony SZVZ. To je také látka pátého ročníku, tuším.
A to je také jeden z mých příkladů, kde vycházím z, tentokrát ne z jednotlivých slov, ale tentokrát věd, kdy jsem postupoval podobným způsobem, jako jsem postupoval právě při výuce těch druhů přídavných jmen. Já jsem žákům rozmístil po třídě tyto věty na lístečkách. Je to nějakým způsobem poměrně dobré spojit, protože prostě všichni víme, že když máme plnou třídu žáků, kteří neposedí, kteří se chtějí hýbat, tak podle mého názoru jasně mám dobrou zkušenost, když nějakým způsobem propojím tu danou problematiku s pohybem, takže proto jsem zde rozmístil různé příklady, které zde vidíte v těch přímo vytvořených skupinách. A vyzval jsem žáky, také to bylo založeno právě na induktivním přístupu, vyzval jsem žáky, aby se ty jednotlivé příklady přečetly a aby byli schopni vysvětlit mi ten význam. A pak jsme diskutovali, jaký je rozdíl mezi tím, že se někdo schází a že když někdo sbírá. Já jsem žákům řekl, ať se zkusí to graficky znázornit. Ať zkusí znázornit to, že když se scházíme s příbuznými, nebo že když sbíráme pomerančovou kůru, ne počítačovou, omlouvám se, nebo když traktory sváží brambory na velkou hromadu, nebo když pan starosta svolává veřejné shromáždění, nebo když někdo zhubne, zhroutí se, nebo někdo spadne, sfoukne, se skočí. A tak dále, tak podle těch jednotlivých příkladů jsme si vysvětlili, oni vlastně přišli s tím, že tady nějaká pravidla to má. Na základě nějakého toho, že si to předvedli pantomimicky nebo si to znázornili nějakými šipkami a tím pádem si to předvedli a tím pádem byli schopni přijít na to, že jakmile teda se scházíme a nebo že někdo něco sbírá, takže když se scházíme, tak ti lidé bydlí na jedných místech a tím pádem se sejdou jako dohromady společně a nebo ty máš doma kůru, my máme doma kůru, vy máte doma kůru, tak ji budeme sbírat tady ve škole, tak ji každý zase přinese, je to stejné jako s tím, že se scházíme s těmi příbuznými. Ti žáci byli schopni tohleto opravdu sami jako nějakým způsobem pojmenovat, nějakým způsobem vystihnout. A proto jsme z toho vyvodili nějaká pravidla. Vyvodili jsme z toho pravidla toho, že jsme si rozstřídili ty věty podle těch jednotlivých předpon, uvedli jsme si je do těch jednotlivých skupin a zapsali jsme si ta pravidla. Shodli jsme se na tom, že tady stojí nějaký směr dohromady, to byl ten příklad, právě scházíme se, sbíráme a tak dále, takže to je něco dolů, to znamená, no ten bratranec spadl z toho stolu, anebo se skočil z těch žebřin, anebo pak je to výraz pryč, že když máme svíčku, uděláme, není tam, anebo když máme psanou tabuli, smažeme ji, tak už tam také není. Takže to jsme nějakým způsobem zase společně shrnuli. A je pravda, že tohleto se potom ukázalo, i když jsme psali nějaké pravopisné cvičení, zkoušeli jsme si psát různá slova, tak ti žáci opravdu jako měli před, říkali, že si jako kreslili jednotlivé ty šipky, že si prostě zapamatovali to jednotlivé pravidlo, protože se na ně přišli sami. Můžeme samozřejmě diskutovat nad tím, jestli to bylo tím, že se na to přišli sami. Já věřím tomu, že ano, protože jakmile si člověk projde tím vzděláváním nebo tím problémem sám, takže se mu potom lépe pamatuje. Nyní bych vám rád představil tři konkrétní přípravy na hodinu, jakým způsobem bychom mohli ve třetí, páté a deváté třídě uvažovat tím binárním způsobem, zaměřit se na to, že máme nějaký problém komunikační, potom problém jazykový a určit si nějaký cíl toho, co ty žáky chceme učit, tak na základě toho nějakým způsobem vystavit hodinu. Ty ukázky jsou zase z té nové didaktiky českého jazyka, školní výpravy do krajiny češtiny. Já sám jsem využil dvě z nich, jednu z nich využila moje kolegyně na prvním stupni, pracovali jsme podle toho, takže se zkusím vám to nějakým způsobem přiblížit, abyste viděli, jakým způsobem to lze zase konkrétně upravit, vyloženě uší to na celou tu hodinu. První problematikou jsme si vybrali, jsem vybral pro třetí třídu, čtení s porozuměním a klíčová slova, kde jsem si dal za cíl porozumět, nebo kde je dáno za cíl porozumět jednoduchému odbornému textu, získat z ní informace, kde tady máme problém komunikační, to, že ti žáci čtou nějaký text a mají mu rozumět, zapamatovat si z něj nějaké informace, diskutovat na ním, vyvozovat nějaké informace, odpovídat na otázky nebo naopak vytvářet nějaké otázky daného textu a vybrat klíčová slova. Tím, že my žákům říkáme ano, potřebujeme vybrat nějaká důležitá slova, klíčová slova, která jsou důležitá pro ten text. Podle kterých slov byste hledali ten text na internetu? Žáci už ve třetí třídě vědí, že by zadali to nebo to. Tak je jazykový problém a to, že vyhledáváme v textu slova přejatá, koukáme se na jejich pravopis a právě problém jazykový jsou právě i ta klíčová slova.
Zde pracujeme podle toho, když vystavujeme nějakou hodinu, nebo minimálně já s ním poměrně dobrou zkušenost, vystavuji nějakou hodinu, tak se držím toho systému, že bychom měli fungovat na nějaké evokaci, uvědomění a reflexi, to znamená tento třífázový model učení, kdy tedy v evokaci nějakým způsobem probudíme v žácích žáky do toho tématu, vztáhneme to třeba i k jejich životu, že se zeptáme na něco, co si třeba vybaví k tomu tématu a poté postupujeme dále. Zde máme dvě různé možnosti a to je buď, že uvádíme nějaký problém textem, to je ta situace vlevo, anebo máme nějaký obrázek, nějakou mapu, dejme tomu z učebnice, to je ten případ vpravo. S tím, že my těm žákům můžeme předložit ten text, uvést je do té situace, že tedy asi co budeme řešit, o čem se tam jedná, pojďme to nějak okomentovat, nebo v případě, že tím žákům ukážeme tu mapu, tak bych se držel nějakého zajetého systému, který jsem si připravil, tak vlastně je tím uvádíme do toho, že tady tam jsou nějaké kočkovité šelmy a my se jich můžeme hned v tom úvodu zeptat, jaká zvířata tam jsou, co na té mapě vidíte, kde najdu to jméno, tím pádem je vedeme k tomu, aby se všimli té legendy, která tam je. Hovoříme o kočkách a pak právě tuhletu legendu můžeme, nebo tuhletu mapu můžeme spojit s jejich nějakou osobní zkušeností a to, že tedy jaké kočky znáte, máte radši kočky nebo máte radši psy, kde tato zvířata žijí, máte vy nějaká doma, kde je najdeme, kam za nimi chodíme, do zoo a tak dále a tak dále. Dále zde máme text, který žákům předložíme, to je právě ten příklad o těch hieroglyfech, kde máme text o písmu a kde těm žákům dáme ten text přečíst a následují samozřejmě takové ty otázky typické, co si pamatují, co je podle vás důležité, co vám přišlo zajímavé, jak je dlouhá historie písma, kde se psalo hieroglyfy a poté vezmeme žáky, jestli by sami vytvořili nějaké otázky, řekněme jim, budete si hrát na učitele, tady je nějaký text a vy k němu vytvořte nějaké otázky. Dále můžeme žáky vyzvat k tomu, aby po těch otázkách, na ně odpovídali samozřejmě, můžeme vyzvat k tomu, aby vymysleli vhodný název toho textu. To znamená, tím je vedeme k tomu, aby postihli celý obsah toho textu a tím postihujeme ten odborný styl, protože se jich zeptáme, kde, k čemu tento text slouží, kde ho lze najít. A poté přecházíme k tomu problému klíčových slov, kde jim řekneme, jaká ta slova jsou důležitá. No a ti žáci velmi jako zase rozjedou nějakou diskuzi a řeknou nám, no, jde o psaní, písmo, knihy, dorozumívání, písaři, klínové písmo, cizí jazyky a tak dále. A my se jich zeptáme, vlastně můžeme jim zavést ten pojem klíčových slov, to znamená vysvětlit je, zeptat se jich, co to jsou klíčová slova, k čemu jako je potřebujeme, proč pro mě je důležité tohle to vlastně umět. Můžeme dojít tedy k nějaké zase diskuzi k tomu, že to jsou důležitá slova, která text nějakým způsobem reprezentují a vedou k nějakému pochopení. My samozřejmě potom můžeme tu diskuzi směřovat s tím, kde se setkáme, kde je využijeme. Právě při tom vyhledávání na internetu nebo v knihovnách, když máme nějaké klíčové slovo, tak můžeme, když řekneme zvíře, tak prostě najde nám to různá slova a tak dále. Dále v tomto případě můžeme přijít právě k tomu jazykovému problému, které, nebo přesně tak, jak píšete pojem hashtag, jo, to už nám vysloví třeťáce a to můžeme velmi dobře vztáhnout k těm klíčovým slovům. A můžeme se poté podívat na právě tu jazykovou reflexi toho problému, který jsme tam měli, a to jsou přijatá slova. My tam máme slovo hieroglyfy a my žáku můžeme normálně říct, že to slovo hieroglyfy je napsáno nějakým zvláštním způsobem. No a žáci velmi jasně přijdou na to, že tam nejsou dodržena pravidla toho, jak oni by to psali, že pohled se většinou píše tvrdé i, na to jsou zvyklí, a tím pádem zavádíme to, že se jich zeptáme, jaké další slovo tam je, tak oni tam najdou to slovo Amerika, řeknou Amerika, no to jako poro, to je tvrdá souhláska, to znamená, mělo by se tam psát tvrdé i. A my se jich zeptáme, proč tato slova nedodržují pravidla českého pravopisu a tím vlastně dojdeme k tomu, že jim říkáme, že tato slova jsou přejatá. Dále můžeme nějakým způsobem vést tu diskuzi, jestli znají další přejatá slova a tak dále. Můžeme číst další texty, které budou zaměřené na tento problém a tak dále. Poté v té následující reflexi, kdybychom to stáhli k tomu, k tomu, uh, k
tomu problému těch hieroglyfů, tak shrneme to, co jsou tak klíčová slova. Ptáme se žáků znovu, znovu a znovu, jaký je jejich význam. Můžeme jim dát nějaké jiné texty, kdy jim řekneme, dobře, vypište z toho hashtagy nebo klíčová slova, důležitá slova, vyhledejte to na internetu, zkuste to zadat na internetu, najdete tenhle ten text. A tak dále. Pak jim můžeme říct, že právě slova, že existují různé způsoby obohacování zásoby, tím pádem jedním z těchto prostředků jsou právě přijatá slova. Můžeme navázat internacionalismy, škola, káva a tak dále. Když se vrátíme k těm kočkám, tak to funguje obdobně, zase tady máme nějaký text s nějakou grafikou, kde zase se nejdříve ptáme, co si pamatujete, odkud je ten text, označte slova, kterým nerozumíte, vidíme z toho, že tady se řekneme nějaká klíčová slova. A v tom textu o kočkách máme spoustu zkratek. Máme tam, kde tady se můžeme žáků zeptat, co to ty zkratky znamenají. Můžeme nějakým způsobem charakterizovat to, že jak vznikly ty zkratky, jakou mají funkci. Řekneme jim, co to obecně ty zkratky jsou. A zeptáme se, jestli se nějaké další znají. Případně můžeme připravit další texty, kde jim ukážeme jiné zkratky, které žáci prostě ve třetí třídě znají. Myslím si, že budou schopni odvodit str, strana, apod a podobně, na př například, protože to běžně jako s tím přichází do kontaktu. A v té následující reflexi zase zmíníme klíčová slova, zkratky, značky a tak dále. Tak, další předposledním příkladem je příklad pro pátou třídu, kde si klademe za cíl rozlišit funkci spisovného a nespisovného jazyka, esteticky zpracovaného komunikátu a uvědomovat si rozdíly v různých kódech. To znamená, to je to přepínání kódu, když jsme se bavili o tom, že žádná čeština není špatná, ale že prostě je potřeba rozlišovat situace, ve kterých můžeme použít spisovanou a ve kterých můžeme použít spisovanou češtinu nebo nespisovanou češtinu. Zde docházíme k tomu, že komunikačním problémem je právě funkce spisovného a nespisovného jazyka a jazykový problém zde vytváří právě konfrontace spisovnosti a nespisovnosti, správnost, nesprávnost, funkčnost, nefunkčnost, adekvátnost, neadekvátnost a jazyk v kontrastu s jinými uměleckými kódy. My zde začneme evokací, kde se žáku můžeme zeptat, jakou mají rádi hudbu. To je poměrně zvláštní způsob propojení poslechu hudby v češtině. Zeptáme se, jestli mají nějakého oblíbeného zpěváka, zpěvačku, skupinu. Pak se jich zeptáme, jestli znají Pokáče nebo Voxtla a jakou hudbu tvoří tyto dva. A v uvědomění poté pokračujeme tím, že jim přehrajeme jednu písničku. Vy pak tu prezentaci budete mít k dispozici, takže já se tady nebudu zdržovat tím, protože už náš čas se chýlí ke konci, takže se nebudu zdržovat tím, že bych vám tu písničku pouštěl, ale poslechněte, pokud budete mít zájem, s tím, že my chceme požádat, aby vytvořili poté k tomu textu té písni, kterou slyšeli, nějakou ilustraci. A poté se jich zase ptáme na porozumění textu, to znamená, zavádíme nějaké otázky, co to znamená, že továrny jsou nádherný a dým je jako sen, to pochopíte, až si poslechnete tu písničku, proč zpívají o tom, že holoubátko mívalo oči dvě, proč plavou úhoře břichy nahoře, co znamená, že se peníze dají žrát, mnohým z vás si dojde, o čem tato písnička je, jedná se konkrétně o ekosong, čím zařazujeme zároveň mezipředmětové vztahy. A jakmile žáky necháme vytvořit tu ilustraci a potom diskutujeme nějakým způsobem to, jak oni vnímali ten text písně, tak oni si můžou změnit pohled na tu píseň a tím pádem jim pak můžeme dát prostor k tomu, aby nějakým způsobem tu ilustraci upravili. Následně můžeme ty ilustrace porovnávat, reflektovat, komentovat, zamyslet se nad tím, jaké je poselství té písně. Proč autoři zpívají veselé o smutných věcech? Zde docházíme k tomu, k nějakým pojmům, jaké je kontrast, nadsázka a ironie a jazykovou reflexí můžeme dojít k tomu, že řekneme, no, že některá ta slova v tom textu jsou taková, že mi je počítač potrhl modře. Můžete mi pomoct, prosím, najít v tom textu, která ta slova mi asi potrhl modře a proč to udělal? No oni velmi dobře dojdou k tomu, že to jsou tvary bejvalo, každej, nedaj břichama, není to nádherný a tak dále. Není to nádherný, nebo lexem žrát. A my po nich můžeme chtít, aby nám uvedly tvary, které ten počítač nepodtrhne, které ten počítač nějakým způsobem uzná za vhodná, nebude je považovat za chybu, kterou nám potrhl modře. Pardon. No a potom můžeme žákům položit otázku, jestli by se
ty spisovné tvary do té písně hodili. Můžeme nechat žáky dokonce ten text nějakým způsobem nahradit, nebo jim ten text přetištíme, vytiskneme a ukážeme si to, jak funguje ten text a vyznění toho textu, když tam jsou nespisovná slova nebo spisovná slova. Potom to analyzujeme, v čem jsou ty tvary jiné, jestli že se tam objevuje spisovná čeština, jestli to je a nespisovná čeština, obecná čeština a nářečí, jestli je lze zaměňovat, kde je užíváme, proč může být v písni nespisovná čeština, to znamená, vnímáme písně jako nějaký umělecký komunikát a diskutujeme s těmi dětmi, ale sami říkali, no a proč by v písnice nemohla být nespisovná čeština, že když v knížce, když tu nějakou přímou řeč tamhle někoho, tak tam je taky nespisovná čeština. Přímo to dojdeme k tomu, že nespisovná čeština má v češtině v celém tom systému jazyka také uplatnění. My můžeme samozřejmě dovést žáky k tomu, že v písni to samozřejmě může být, že je to úplně normální, běžné, standardní, týká se to melodie, týká se to i způsobu toho vyjadřování o tom, že jsme tady zmiňovali, že se jedná právě o nadsázku, ironii, udělat se z něčeho legraci, zlehčit něco. No a ti žáci tohleto nějakým způsobem jsou sami schopni pojmenovat. Pak jsem se zeptal žáků, jak mluví oni doma, jak mluví doma. Tak první, co mi řekl, tak bylo, že sprostě, tak to jsme vynítili a snažili jsme se porovnávat třeba to, jak žáci mluví ve škole, jak mluví doma, nebo jakým způsobem mluví prezident České republiky, i když to bych možná vynechal, nebo jak se mluví ve škole, v jakých situacích se mluví spisovně, nespisovně, zavedeme ty pojmy a ukážeme žákům, že v té reflexi, že tady rozlišujeme nějakou spisovnou češtinu, která má nějaké funkce, ty s nimi nějakým způsobem dáme dohromady a potom je nespisovná čeština, která má také nějaké funkce. Důležité je to, abychom žákům akcentovali to, že žádná čeština není špatná a abychom se naopak jich zeptali, proč asi tu spisovnou češtinu máme. Oni říkali, tím se píšou noviny, tím se mluví ve zprávách a tak dále. A oni velmi dobře pojmenují to, proč je pro nás všechny ta spisovná čeština důležitá. A když jim chceme ukázat ještě překlopení do toho jejich praktického života, tak jim můžeme v závěru ukázat nějaký e-mail, který je plný právě nespisovných tvarů, nemusí to být úplně jako chybné tvary, stačí tvary nějaké hovorové češtiny nebo úplně nespisovné češtiny a ukážeme jim ten e-mail, kde třeba někdo, já nevím, je to pátá třída, tak žádá o přijetí do nějakého kroužku, jestli je toto vyjádření v pořádku nebo není v pořádku, a oni velmi dobře přijdou na to, že to v pořádku není. Poslední z těch příprav, které, a dejdu se do té hodiny, což mám radost, poslední z těch příkladů konkrétní aplikace tohoto přístupu je komunikace na sociálních sítích, fake news a hoaxy. Velmi aktuální téma, které je potřeba zařazovat nejen do mediálních, ale právě do české do výuky českého jazyka, kde zde si kladu za cíl uvědomovat si různorodost komunikace na sociálních sítích, rozlišovat zdroje informací, odhalit fake news a hoaxy. Já jsem jednou udělal na svých žácích takový experiment, že jsem vzal článek ze jednoho webu a napsal jsem tam, protože učím, že se nadlevám, tak jsem napsal Nymburský okres, v příštím školním roce zavádí revoluci ve školách, žáci budou povinně nosit uniformy. Dal jsem tam přesně ten titulek, podtitulek, časové údaje, obrázek jsem tam dal, zvýraznil jsem slova, přímá řeč tam byla, že někdo někoho citoval a tak dále, že k tomu promlouval starosta, zástupce nějaké školské organizace a zkusil jsem to přinést na suplované hodiny do 6. až 9. třídy. No, to bylo velmi, velmi, velmi zajímavé. Velmi zajímavá diskuze, kdy první žáci jako nevěřili a nechápali, jako co se děje. A pak jsme samozřejmě došli k tomu, že teda jak se ověříme ty zdroje informací, pojďme to zkusit tady někde jinde. Využili jsme právě klíčový slov. No a co mám teda do toho Google, když teda chci hledat, tak jsme využili právě klíčový slov, která jsme zadali do nějakého vyhledávání na internetu a tím pádem jsme došli, zjistili, že nikde na internetu o tom není ani čárka. Oni říkají, panuče, to co si vymyslel. A vidíte, jak je strašně jednoduché podlehnout nějaké informaci, přečíst si jeden zdroj, jak je strašně důležité najít si případně další zdroje a umět vyhodnocovat, který je správný a který ne. Komunikačním problémem je zde zcela jednoznačně komunikace na sociálních sítích, dezinformace, hoaxy, fake news, téma, které je velmi blízké našim žákům, které nás všechny tady velmi obklopuje. A na tomto tématu můžeme žákům ukázat to, jaké jsou jazykové prostředky příspěvku na sociálních sítích. Jaké jsou jazykové, když se podíváme na ty hoaxy, tak tam je právě velmi často imperativ, hromadění různých znamenek, vykřičníků, otazníků a ukazovací zájmen, velmi silná expresivita a tak dále a tak dále. To znamená, je to velmi, velmi, velmi bohatý materiál, na kterém můžeme žákům ukázat to, jakým způsobem různě to funguje.
Tak, já jsem nejprve žáky oslovil k tomu, aby mi řekli, k čemu vy oni sami využívají, k čemu vy sami využíváte sociální sítě, k čemu nám slouží obecně, jaké jsou klady či zápory komunikace ze sociálních sítě. To byla velmi plodná debata, mě jsme to měli rozloženo do dvou vyučovacích hodin, protože jsem tomuto tématu chtěl v devíce věnovat opravdu velký prostor, takže to se podařilo, kdy oni sami jako říkali, no dobrý, a já říkám, no a kdybych se teď podíval na nějaké tvoje sociální sítě, smazal bys něco, nesmazal bys něco, takže jsme tam dostali i do samotné reflexe toho, jako co dávat na sociální sítě, co ne. A říkám, no ale tak, když se podíváme na sociální sítě, tak tady je chyba přesně, můžeme si printscreenovat nějaké výrazy nebo nějaké statusy, ukázat jim to, tam to asi není, to není spisovné, to je špatně, tady máš chybu, tady chybí čárka a tak dále. Lze to analyzovat různými způsoby. Já jsem konkrétně měl vybráno spoustu příspěvků, ukážu vám, je to asi na 3 slidy, zase budete to mít k dispozici v té prezentaci, kdy prostě jsme se žáky nějakým způsobem diskutovali nad tím, co všechno tady je, že tam jsou příspěvky typu reklamy na kino, na mixy, kde tam je menu z restaurace, potom také zprávy informačního charakteru z DVTV například, nebo zpráva osobního charakteru mířící na emoce, to je například příspěvek Lucie Bílé, potom příspěvek vyjadřující osobní postoj k nějakému aktuálnímu tématu, to je příspěvek Tomáše Kluse, nebo krátký informativní příspěvek určitě nějakému užšímu okruhu lidí, potom tam jsou různé vtípky, inzeráty, diskuze. To znamená, ta plocha, ta možnost sdílení na sociálních sítích je opravdu bohatá a široká. Zaměřili jsme se pak ale na ty nejdůležitější, na ty 4, na takové asi 4 na eurosprávy.cz, to je tady, Šojdrová v Řecku vyjednala desítky uprchlíků pro Česko, potom státní pohřeb prezidenta Miloše Zemana, nebo David Limberský je kokot a Islám v Česku nechceme, to je tady, kde jsou jako skupiny, kde vládne jako nenávist a diskutovali jsme právě nad tím, jakým způsobem jsou ty příspěvky napsané, jakými jazykovými prostředky jsou napsané. Zjistili jsme, že tam je opravdu hromadí nějakých jako věcí, které jsem zmínil v počátku, ať už to jsou vykřičníky, otazníky, že jsou to velmi často příspěvky, které se vyznačují silnou expresivitou, chybovostí a tak dále. A pak jsme diskutovali samozřejmě o zásadách slušnosti, chování, o tom, že by tam neměly být asi příspěvky urážlivé, vulgarizmy tam nepatří tam takové ty výkřiky do tmy. Měly by tam být informace, které se zakládají na pravdě a tedy neměli bychom právě rozšiřovat ty fake news a právě proto bychom si měli ověřovat různé informace z různých zdrojů. No a v té závěrečné reflexi s žáky diskutujeme nad tím, právě provádíme tu jazykovou reflexi vybraných příspěvků, komunikujeme s nimi, můžeme sestavit nějaká pravidla toho, jak by měla komunikace na sociálních sítích vypadat, můžeme reflektovat nějaké vlastní jejich příspěvky ze sociálních sítí z hlediska jazykového, stylového, z hlediska vhodnosti, nevhodnosti. Můžeme si vytisknout některé, to už bychom museli opravdu přijdu velmi dobře znát, že bychom si mohli vytisknout jejich veřejně přístupné profily, když to nás někdo říká, vy jste mi tohle dával tam na Facebook. Ale proč ne? Je to veřejný, můžeme jim tím aspoň ukázat, museli bychom opravdu citlivě rozvážit, co a jak vybrat. Ale mohli bychom to vytisknout, ale pět mi třeba na záda říct, no tohle je tvůj příspěvek, tohle se dala veřejně na internet. Za první můžeme to říct z hlediska toho, jestli to je citlivé nebo necitlivé, a za druhé i z nějakého jazykového hlediska, jakože to nemáš úplně správně, co? Což samozřejmě na sociálních sítích mnoho žáků neřeší, můžeme to překlopit do nějaké reality, e-mailu, žádost o zaměstnání, demice, žádost o brigádu a tak dále. Úplně závěr. Toto, co jsem zde nějakým způsobem prezentoval zpočátku teoreticky, poté jsem se snažil to ukázat trošičku víc prakticky, jakým způsobem o tom přemýšlím já, jakým způsobem je toto problematika prezentována v odborné literatuře. Pokud jsem byl někdy zmatečný nebo nepříliš konkrétní, tak se omlouvám. Pokud budete mít jakékoliv otázky nebo budete chtít sdílet vaše zkušenosti, tak ocením jakékoliv vaše poznámky do mailu, budu se na ně těšit a rád na ně zareaguji. Závěrem bych chtěl říct, že bychom měli přemýšlet, nebát, že bychom se neměli bát přemýšlet jinak, než je zvykem. Měli bychom přemýšlet, jak něco vyučovat, co vlastně vůbec vyučovat a proč to vyučovat, jakým způsobem prezentovat žákům něco jinak, nebát se toho nálepkování a říct kolegům, to tak to učit nebudu. A nebát se oponovat nějakým způsobem,
tomu, jak to je na jak to bylo na počátku v těch výrocích, že to je v EŠVPčku, že to budou potřebovat k přijímačkám. Ano, možná, že to je v EŠVPčku, možná, že to budou potřebovat k přijímačkám, ale to nám přece vůbec nebrání dělat tu výuku induktivním způsobem, nebát se to dělat nějakým způsobem inovativně, vycházet z textu a snažit se to udělat tak, jak je potřeba pro 21. století. Ze zdroje já vám mnohokrát děkuji za pozornost a mějte se krásně. Pokud máte jakékoliv otázky, vzhledem k tomu, že už jsem vyčerpal tu hodinku, tak poprosím, vzhledem k tomu, že v průběhu, co jsem tak jako koukal, nepřišla žádná otázka. Tady vidím jednu otázku. Jak se daří do výuky zapojovat žáky se specifickými potřebami. To je vlastně něco, o čem jsem mluvil již z počátku, že ona zapojení žáků s těmito problémy je samozřejmě problematické, ale když je spojíme v nějakým způsobem s jinými žáky, tak oni sami, nebo když jim poskytneme takovou tu oporu v tom, že jim pomůžeme v tom prvním kroku, tak oni sami jsou schopni některé věci pojmenovat, přijít na ně a okomentovat je. Takže já sám s tím mám poměrně dobrou zkušenost. Jak žáci reagují na výuku induktivním způsobem? Jak kteří? Někteří deváťáci mi řeknou, a to musím zase něco dělat a to zase musím něco komentovat. Někteří jsou z toho nadšení. Většinou mám pozitivní odezvu. Pozitivní odezvu na to, že mi žáci říkají, no my jsme dřív jenom vyplňovali pracovní sešit a tady po nás se prostě ptáte a nejdřív to můžeme okomentovat, můžeme říct svůj názor a poté to nějakým způsobem chceme společně. Takže já sám mám opravdu velmi dobrou zkušenost. Tak, pokud již tady nejsou žádné otázky. Tak vám moc děkuji za pozitivní zpětnou vazbu nebo za kritiku. Určitě se rád ten chat poté přečtu. Děkuji vám, mějte se krásně a loučím se s vámi. Naschledanou.